Čau vás lidi, já jsem Ondra a já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme opět sérii, kde reaguju na vaše Instagramy. Ještě předtím, než se vrhnu na nějakých těch skoro 50 lidí, co tady mám připravených, tak první věc, pokud chcete další díl z téhle série, na tomhle videu musí být minimálně 70 lajků. U předchozího dílu jste to zvládli, takže předpokládám, že to zvládnete i tady, pokud to opravdu budete chtít. Pokud se v tomhle videu neuvidíte, můžete napsat dolů do komentáře název vašeho Instagramu, mohlo se nějakým způsobem stát, že jsem se v tom ztratil. A jako poslední věc, o kterou vás chci úplně všechny poprosit, sdílejte tohle video svým kamarádům na své sociální sítě, mega moc mi pomůžete. Nicméně, nebudu to už dál udržovat, jdeme rovnou na to, mám tady jako fakt mega moc lidí a ti, co mě sledují na Instagramu, což je by the way Ondra Snezik, mohli vidět už na stories lištu, kolik profilů tam mám připravených, takže pokud mě ještě nesledujete na Instagramu, rozhodně to napravte a začněte mě sledovat, s tím, že my jdeme rovnou na to. Teď jako bez prdele, tato holka už psala na 10. díl reagu na vaše Instagramy, dokonce je na úvodní stránce, na miniatuře toho dílu. A asi chci říct, že jestli jste to jako neviděla, tak samozřejmě pravděpodobně jsi tam byla asi první zeden tomu, že seš na té miniatuře, tak sorry jako, ale nehodlám opakovat můj názor na tvůj Instagram, jdeme rovnou dál, co jsem se stejně koukal, vůbec nic se ti tam nezměnilo, takže vůbec nemá cenu, abych to tady rozebíral a akorát vlastně můžu říct, že už tam jednou byla, no. Jako další je tady martin.7270. Tak jo, co bych o tvém Instagramu řekl, máš tam většinou nějaký, spíš tam jako uploadeš screenshoty z tvýho telefonu, než jsi tam házel příspěvky o tom, že jsi dosáhl nějakých určitých jako počtu sledujících, což je cool dávat na stories. Zde tam máš jako nějaký tvoje fotky, ale prostě je z toho poznat, že ty ten Instagram neděláš, aby se stále z tebe stal nějaký sledovaný cápek, nevím proč ukazuju zrovna na mojí postel, jo, ale je to tak, ale ty to prostě děláš pro zábavu a taky se to v tom jako odráží. Už uběhlo 5 minut a já jsem shrnul teprve 2 účty. Další, koho tady mám, je Terka 9. Ty fotky nevypadají zase tolik špatně, fotíš tam teda převážně jenom sebe. Jsem rád, že to neprostřídáváš nějakýma těma kravinama, že by si něco rescreenovala, to už je vzácností, jak jsem zjistil teda. S tím, že prostě jo, ty fotky nevypadají zase tak špatně, nelíbí se mi, že často měníš filtry a nemáš nějaký jednolitý feed, ale jinak je to dobrý za mě. Filip potržítko Janovský. OK, já nevím, co k tomu prostě říct, ty vypadáš, jako bys měl být takovej ten, jak jsem jednou říkal, prostě ty si chceš hrát na takovýho fuckboye, ale zatím ti to asi moc nejde, no. OK, další Instagram je tady Vojta192, co se dívám, tak sdílíš tam samozřejmě především sebe, ale jak se koukám, tak mi napadla prostě úžasný další typ Instagramu, foťte svoje, takhle jenom svoje nohy, na různým povrchu a mohlo by to být zajímavý a mohlo by se s tím třeba mít úspěch. Další je tady Honza Vokurka 3. Co jsem se díval, tak tvůj Instagram nemá nějaký větší smysl, tvůj Instagram je prostě něco tvýho, dáváš si tam věci, co se ti líbí, dáváš si tam prostě, myslím si, že tam byla nějaká tvoje fotka, ale většinou tam fakt dáváš nějaký věci z internetu, co se ti líbí. OK, jako další je tady Niko.NoSkill. Nejvíc big up za ten GTA San Andreas Dort. Mega. OK, je vidět, že prostě fotíš svůj život, uploaduješ nějaký náhodný věci. Je to Instagram, je vidět, že to je Instagram prostě především pro ty kamarády, než pro širokou veřejnost, jo. 1, Kuba, oficiál 11. Ty fotky nevypadají kvalitně vůbec špatně, dokonce jakoby fakt bych řekl, že má nějakou dobrou kvalitu a u tebe bych si dokázal představit, že máš víc než těch 161 sledujících, co právě máš, takže asi jo, hodně štěstí a držím palce. Janota 81, opět Instagram, kde sdílíš prostě jenom sebe a předpokládáš asi, že tě budou sledovat jenom kamarádi, protože osobně tohle to bych asi jenom tak nesledoval, kdybych tě neznal. OK, máme tady další Instagram, jmenuje se Dzery, místo Ečka je tam trojka a je to Instagram především zaměřený prostě na sestřihy z Fortniteu, takže pokud vás to někoho zajímá, OK, pojďte na tenhle Instagram a koukněte se na to. OK, další je tady Vegap potržítko DJ MRCZ. Opět taková zvláštní přezdívka, rozhodně bych ji asi změnil a dal jí nějaký větší smysl. Big up za ten Krtkův dort, nekoukal jsem se, jestli je to přímo tvoje, ale opět je to Instagram, který prostě necílí, kterým necílíš nějak na širokou veřejnost, jenom pro tvý kamarády, protože ta kvalita toho je horší a podporuješ Mr. Bubu ve Fortniteu, mohl bys podporovat SOC, nechci nic říkat, jo? Bylo by to lepší, ale to je volba.
m_Artix 74. Opět jenom hlavně rescreenuješ věci, které jsi viděl na internetu, jak hraješ, nebo nějaký joky, co se ti líbily, nějaká fotka, pokud se nepletu, tak tam byla tvoje, vypadala dobře, takže bych se víc zaměřil jako na ten svůj obsah, než na ten, co někde vezmu, jo. Jakub_1337 a jestli jsem doteďka o někom říkal, že se snažil být fuckboy, tak asi ne víc jak tenhle ten kluk prostě, jo. Moni_Gocalova. Pochopil jsem to tak, že to je Instagram, kam především jako sdílí svůj život a prostě události, na které seš. Já nevím víc, co bych k tomu řekl. Těch 640 až 15 sledujících bych u tvýho Instagramu zrovna čekal, takže ještě asi budu držet palce, ať máš alespoň těch 1500, no. Ok, jako další je tady Gabriela Zitková. Fotky sami o sobě nemají vůbec špatnou kvalitu, fotky jsou nějakým způsobem i zajímavý, ale opět je to prostě Instagram. Je to tvůj Instagram a já vlastně nedokážu pochopit podle toho, jak vás děsím, jak to, že mám skoro 6000 sledujících na Instagramu, jo? Ale tohle bych si dokázal představit, že má tak 4000. Matěj_Janda. _CZ. Nějaký ty fotky té přírody, co tam máš, vypadají fakt zajímavě, ale ty dvě poslední fotky jsou poznat, že nejsou tvoje a dost to tomu Instagramu kazej. Nebudu ti nic říkat, ale je to tak. OK, další je tady Voj Jakub a reálně nevím, co přesně teď k tomu Instagramu mám říct. Seš nějaký 11letý kluk, co sdílí svůj život na internet. Každý jsme chtěli být co nejdřív prostě na internetu, jakmile byla možnost, ale tohle je weird, jo. Ej, poučila ses, další je tady Aneta Millerová a je vidět, že seš jako mladší, že seš o dost mladší, než bys měla být, když jako seš na takovýhle síti, ale to teď rozebírat nebudem. Ty fotky sami o sobě jako nějakou tu kvalitu nevypadají vůbec špatně, ale v tom, abys měla více sledujících na Instagramu, furt je jako ten jeden důležitý fakt, že seš na to fakt jako malá. Promiň, ale jo. Matias_ 8890 a nevím, co k tomhle Instagramu říct, máš tam dvě fotky, nenastavil jsi tam ani profilovku, takže těch 24 sledujících je prostě takový, jak to říct, taková hladina, kterou si prostě s tímhletím zasloužíš. Další tady Dada_Lavicka. Co se mi líbí, máš strašně hezký feed, máš kvalitní fotky a ty asi víš, jak ten Instagram dělá, takže bych si představil, že máš mnohem víc sledujících. Takže jo, big up a přeju ti víc štěstí. Misajaja2, snad jsem to přečetl dobře. Opět Instagram prostě kam sdílíš svůj život, kam sdílíš prostě svý zážitky a všechno, co tě prostě potkalo a především to sdílíš svým kamarádům, takže jo. Jsem Podržítko holka a já nevím, líbí se mi, že tam sdílela moje video a že tam sdílela celkově mě, takže se mi moc děsit nechce. Takže za to máš jenom velký big up a řekněme, že máš díky tomu dobrý Instagram a já jdu radši dál. Podržítko.vera.podržítko. Ty fotky na tom Instagramu nejsou jako kvalitou vůbec špatný, ten Instagram je nějakým svým způsobem zajímavý, takže mohla bys mít mnohem víc sledujících. Honza_Grunt. Co jsem se díval, ty fotky nemají vůbec špatnou kvalitu, ty fotky jsou nějakým svým způsobem zajímavý a strašně se mi to líbí. Házím ti follow a doufám, že budeš mít mnohem víc followerů. OK, už teď natáčím něco skoro okolo 20 minut. A chci z toho mít nějaký rozumný video, takže se vám všem omlouvám, že jste tady nebyli všichni, co ten komentář napsali. Je to prostě nenormální, kolik z vás chce být v té sérii, ale je to hustý. Zároveň ještě jednou vás chci všechny poprosit, ať tohle video sdílíte svým kamarádům, mega moc mi to pomůže. A jo, pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte hodit like, já se s váma pro dnešek loučím, přeju ti krásný zbytek dne, měj se hezky, pozdravuj si třeba doma a já si toho teda ještě jednou loučím. Měj se krásně, skládej si třeba básně a pak mi je pošli do direktu na Instagramu. Čau!